8. 8 giga. Blikaj ty čísla? Čísla blikají? Výborně. Potom mi to pojede tu trať, až potom jenom čistě trať bez závodu, jo? Jak chceš? Na co to potřebuješ jenom? To to dá na stránky. Tak to musíš dát ten závod nějaký, ne? No je, tam předtím motaj motorky a ty padáky. Jo, ne. Třeba teď se motat nebudou. Yeah.
Urlaj, ty, kamo. Ja ťa tam furt cítil. Dobrý. No tak tým to zukázali. Tyjo, nechápu, jak se to stalo, ale já jsem vyhrál. Dobrý, no. dobrý start. Dobrý start, jinak by to bylo v prdeli, já jsem pak už nemohl, tyjo, po třetím kole úplně hotovo. Neboj se, jako všem to ubývalo, jak. Ten se na mě tlačil celou dobu, jsem ho tam cítil vzadu. Sledoval jsem. Dobře, no.